Na pokyn vedoucího RZty startujete, že? Motor normálně běží, odpočítá tady zde 2 kolečka kolem balíku, je jedno libovolný směr. Nám to trošku potrvá s oktávečkou díl, ale snaží se teta. Na spotřebu, ano, nafta je drahá. Tak. Teď se jede k retardéru, který je zleva. Ještě budou přidané pásky a směr. A na konci tohoto retardéru musí řidič uchopit kelímek, který je zde na kraji sudu. A musíte s nataženou rukou z okna jet celou tuhle trasu až k dalšímu místu, kde položíte kelímek. Ale nejdřív vás bude čekat ještě retardér, který projedete, ten bude také zleva. Pozor, bude trochu na bahně, bude to oslizlé. Nesmíte trefit balíky a následně zde položit zpátky na podstavec. Jedete dál, do levé garáže, musíte nejdřív jet sem vlevo do garáže, zhodit starý prostřední kolík, jenom pouze prostřední a následně couvat do garáže, kde zhodíte prostřední taky kolík. Počkej, jenom co... Dobrý! Měl to tak. Tak, následně vyjíždíte a musíte, teď spolujezdec musí se dostat zde ke kelínku, který uchopí a zase s nataženou rukou z okna projíždíte retardér. Můžete použít i rukavice, protože bude i zima, takže ať vás nechladí prstíky. Poprosím stěrače, kolego. A následně zastavíte zde u dalšího barelu, který položíte zde na podstavec. A já vyšla to. Je to dobrý. Tak, projíždíte retardérem. Výborně. A následně vás čeká finální rovinka, kde uděláte kolečko kolem pneumatik. Je jedno libovolný směr. Tak, super. Pozor na tu trávu, výborně. Tak. A zase musíte zastavit zde v zóně. To bude ještě více znázorně. Zde se zastaví čas, musíte zastavit v té zóně, jinak jste penalizováni a pak se zastaví čas a na celé vteřiny se to počítá.